Dalem Jarolem. Po startu třídy 16 stovek sváděli souboj John Lagodny s číslem 211 a Chris Waldschmidt s 207. Waldschmidt narazil do Lagodného, ale v následném pokusu o předjetí se dostal mimo ideální stopu a díky tomuto jeho zaváhání se posunuli Ladislav Hanák a Ondřej Musil dopředu za vedoucího Lagodného. V dobrém na Lučenec asi nebude vzpomínat Waldschmidt a Freischlad. Těm se totiž navzdory očekáváním vůbec nedařilo. Freischlad dojel 5. a Waldschmidt dokonce až 9. Oba spolu bojují v šampionátu o čelní pozice a oba také mají po tomto slovenském závodě shodně po 84 bodech. Nyní jim patří 3. až 4. příčka. Lucemburčan Lagodny suverénně vedl a jel si za svým prvním letošním vítězstvím. O bednu se za ním prali Češi. Vedoucí muž šampionátu Ladislav Hanák nakonec dojel na 2. místě, které uhájil před Ondřejem Musilem, jenž se dostal na průběžné 2. místo v šampionátu. A jak byl Ladislav Hanák se svým výkonem spokojen? Já jsem ku podivu maximálně spokojený, protože Lučenec není vůbec moje oblíbená trať a v minulých letech se mi tady moc nedařilo. Takže 2. místo je pro mě úspěch, navíc když vyhrál Lagodny, který nějak bodově hodně zaostává a Waldschmidt i Freischlad zůstali za mnou, tak pro mě je to v podstatě ideální výsledek.